firmy a domácnosti produkují tuny odpadu, který se musí někde uložit nebo zpracovat. Víte, jak je dále nakládáno s tříděným odpadem? Kam se sváží obsah barevných kontejnerů? Odpoví další díl našeho seriálu, který připravujeme společně s hradeckými službami. Nacházíme se před areálem firmy Marius Pedersen AS, kam se odváží odpady i z města Hradce Králové. Zpracovávají se tady plasty, papír, dřevo, komunální odpady. V dnešním díle se zaměříme na třídění a další zpracování plastů. Veškerý svoz žlutých kontejnerů z Hradce Králové končí tady, v areálu firmy Marius Pedersen v Černé Zabory. Každý den sem nákladňáky sváží tuny vytříděného odpadu. Jak vidíte, tak ten odpad má více charakteru komunálních odpadů, které se vozí běžně na skládku, ale tento odpad tady třídíme. Takto znečištěný odpad jsme schopni vytřídit na 50%, to znamená, každá druhá tuna, která se sem doveze, se odváží pryč na spalovnu a první tuna, kterou tady máme, dokážeme vytřídit na využitelné složky. Ať už jsou to petlahve, folie, polystyren, tvrdé nebo duté plasty nebo i tetrapak. Všechno, co v Hradci vyhodíte do žlutého kontejneru, míří na tuto třídící linku, kde odpad prochází lidskýma rukama. Na lince jsou materiály tříděny a čekají na další úpravu. Nikdy do žlutých nádob nevhazujte komunální odpad, zbytky potravin, bioodpad, nebezpečné látky nebo obaly se zbytky nebezpečných látek, jako jsou lepidla, barvy nebo oleje. Do separační nádoby na plast patří plastové lahve od nápojů, folie od potravin, obaly od domácích čistících prostředků a přípravků, použité plastové výrobky nebo neznečištěný pěnový polystyren. My jsme na konci třídící linky, kde odpad, který padá z dopravníku, už putuje do lisovacího kontejneru, který skončí na cementárně, kde se z výmětu vyrobí alternativní palivo. Děkujeme, že zodpovědně třídíte odpad. V dalších dílech našeho seriálu se podíváme na zpracování tříděného papíru a skla.